Dobrý večer, vážení přátelé. Znělka uvedla nový pořad hlavní redakce hudebního vysílání Benefice, kterým vás, když dovolíte, budu provázet já, abyste v tom lese melodií nezabloudili. Řekl jsem Benefice. Proč zrovna Benefice a čí Benefice? Slovník cizích slov uvádí, že Benefice je divadelní představení ve prospěch nebo na počest jednoho herce. Tak my to divadelní představení zaměníme za televizní pořad a toho jednoho herce vyměníme hned za tři umělecká tělesa Československé televize. Budou jimi orchestr Československé televize pod vedením Mirko Krebse, televizní septet pod vedením Milana Dvořáka a balet Československé televize se svým šéf-choreografem, to je slovo, Františkem Pokorným. A jaké máme hned na začátku menu? Ano, nejdříve se stanete svědky originálního souboje. Bude to duel kytaristů Jana Kučery a Františka Prokopa ve směsi latinskoamerických melodií. Pak přijde zasloužilá umělkyně Eva Pilarová s písní Johna Lennona Matka. Já vím,
chvíle pominou, jak dým, jak dým. Jednou snad pozná, jaký zázrak je žít. Ač poznat smích, čas nastavit štít. Mít rád, komu život začíná, na cestu se mnou se dá. Kdysi byl v rozhlase velmi populární pořad Co to je, když se řekne, který objasňoval různé pojmy a rčení, která běžně používáme, ale nevíme, jak vznikla. Například, co to je práce Sisyfova, nebo co to je, když se řekne, mluvíš jako Pythie. Takže abych nemluvil jako Pythie, to znamená dosti nejasně, zeptám se, co to je, když se řekne chanson, francouzský chanson. No tak profesor francouzštiny by řekl, že chanson je prostě píseň. Tak, lidová píseň, vznikla popěvek. Ale slovník cizích slov ještě dodává, že chanson je píseň s vážnějším obsahem, třeba zpívaná poezie a tak podobně. Chanson se vyvíjel, vyvíjeli se i jeho zpěváci, takzvaní chansonniéři. Jmenujeme si aspoň některé zpěváky klasického chansonu z poslední doby. Maurice Chevalier, Edith Piaf, Charles Aznavour a tak dále, jejich celá řada. U nás například Hanna Hegerová nebo Ljuba Hermanová. Takže chanson, dnes večer bude také chanson, nejenom jeden, ale hned tři. První se jmenuje Podzimní déšť, napsal ho Josef Kosma a zaspívá ho Věra Weissarová. Druhý se jmenuje Ementno z pera Gilbera Bekoda, zaspívá ho Vlaďka Kozderková. A třetí je od téhož autora a jmenuje se Půlnoční pláž. Na balkón dopadá za listem list, nejsou to dopisy, jakých mám sto. V šeru se pokouším v těch listech číst, poslal je platan, jasen a hloch. Jsou to jen parte všech týdnů a chvil,
co navěky v paměti mám. Léto je vzdáleno tisíce mil, kéž by ten každý list byl telegram, kde jasně a stručně je psáno, léto se vrátilo k nám, je ale jen podzimní ráno a láska zavírá krám. Podzimní déšť za oknem zpívá, píseň znám, je o nás dvou. Podzimní déšť tvé stopy smívá, já přesto dám, jdu za tebou. Nevycházím ven.
nemožné, jak staromódní lásky žál v našem století. Ne, že bych zlé ti chtěla přát, však roli mou jednou měl bys hrát. Přebytečný, až unaví tě víno pít, bílé víno pít. Až unaví tě hlučný být, neodbytný být. Tak řeknu pojď, ruku mi dej, vždyť měsíc je jak orchidej. Já dobře vím, že cestu znáš na půlnoční pláž. Slyšíme volání, moře volání. Řeknu pojď, nesmíš se bát, to na nás volá z ráje had. Teď oceán je celý náš i půlnoční pláž. Až unaví tě koupání, a laskání a houpání, moře houpání. Pak řeknu pojď a nech se vést, teď uvidí nás jen pár hvězd a na chvíli je vesmír náš i půlnoční pláž. Kéž v dobrém vzpomínáš na půlnoční pláž, na půlnoční pláž. Od té doby, kdy pračlověk poprvé zahalekal nadšeně nad uloveným mamutem a vlastně věnoval tak lidstvu zpěv a hudbu, uplynulo hodně vody. Mezitím se hudba specifikovala, vyvíjela, vznikala, zanikala, ale pravda zůstala jenom jedna, že hudba je buď to dobrá nebo špatná. A ta dobrá hudba existuje ve všech žánrech a není proto divu, že každý muzikant občas zatouží uniknout z té své ohraničené zahrádky do jiné pro inspiraci a osvěžení, aniž by si nějak zadal. A já si myslím, že právě podle tohoto klíče může i orchestr Československé televize si troufnout na vážnější, takzvanou vážnější hudbu.
Teď uslyšíte skladbu Marie Terezie von Paradis, to nebyla ta císařovna, upozorňuji, která se jmenuje Siciliana, kterou vám spolu s orchestrem Československé televize zahraje na violončelo Saša Večtomov. Ale předtím se zaposloucháme do parafráze Dvořákovy novosvětské symfonie, na kterou vám spolu s baletem Československé televize zatančí solisté baletu Národního divadla v Praze Michaela Černá a Jan Kadlec. Thank you.
Vážení přátelé, a teď vám představím někoho, koho snad ani představovat nemusím. Je jim zpěvák Mně nad jiné milý, Karel Černoch. Dobrý večer. Dobrý večer, Karle, já tě vítám. Prosím tě, já s tebou tady mám zapříst takový jako bezprostřední rozhovor. Ano. Mám ti položit několik sugestivních otázek, takže otázka číslo 1. Karle, jak se ti daří v komických rolích? Moment, já tady budu za komik. Ne, já vím, že tady budeš zpívat, ale ne. Já jsem tě viděl v několika komických kreacích, například jako v pořadu typu Možná přijde i kouzelník, kde s Jiřím Vimrem v komické dvojici splňujete jaksi náročný žánr. Já musím říct, že jsem se ti několikrát i zasmál na několika místech, zkrátka chvílema si mi byl i k smíchu. Já musím říct, že člověk, když je k smíchu, tak to ještě neznamená, že je komik. Ano. Já si myslím, že komik je dost krásné povolání a prima povolání. No, a těžké povolání. No, já bych řekl, že je to dokonce poslání, protože rozdávat smích je jedna z nejtěžších a nejkrásnějších věcí. Ale chtěl jsem se tě zeptat ještě na jednu věc. Já si myslím, že osoba, která je populární, nese sebou jistý nebezpečí, že se vydává v šanc a riziko toho, že budeš kritizován, že budeš v neoblibě. Tobě se to už jistě stalo. Víc? No, hlavně v tuto chvíli, kdy jsem zkusil trochu legrace, tak mě bylo vyčítáno nejdřív od kamarádů, že se pouštím na tenký let. Kam se to cpeš? Kam se to cpu a tak dále. Ale zajímavé bylo, že jsem dokonce začal dostávat i dopisy. To mě zajímá. Dopisy, které třeba jedna dáma psala, že prý jí vyloženě vadí, jak si ze mě Jiří Vimr dělá legraci. A jak mě zesměšňuje vlastně. A dokonce jí vadilo, že mě i osahává břicho. Ne, no jo. Tak to, o tom si potom ještě sami pohovoříme. Tebe to trápilo, viď? Ne, vůbec ne. Naopak, já jsem v podstatě pro každou legraci a hlavně Jirka Vimr je člověk, se kterým se dobře spolupracuje. Takže všechno to, co vznikalo, já jsem byl rád, že jsem byl přitom. Ne, mně se váš druh komiky opravdu líbí. To není falešná poklona. Já si dokonce myslím, že kdo odhodí jakousi dávku své osobní ješitnosti a vydá se na ten tenký let toho podnikání a toho poznávání, kam až může, je trošku v roli polárníka a ověřuje si svoje možnosti a především se osvěžuje sám a především čím ho to baví, no. Baví nás to. No, baví nás to oba. A teď ty taky vlastně zpíváš. No, taky se cpu někam, kam nemám. Ale Karle, prosím tě, ještě jednu věc. Já si myslím, že vy zpěváci máte proti nám činohercům jednu výhodu, že můžete jaksi svůj repertoár, svoji písňovou skladbu bezprostředně ovlivňovat a vybírat si. Víš, já si myslím, že u nás je to problematičtější v tom, že tady hraje spousta, není to tak, faktorů od režiséru, od vkusu režiséru, přes provoz divadla, potřeby a tak dále. Spousta faktorů roli, než se dostaneme třeba k úkolu, který by nám vyhovoval a po kterém bychom toužili. Jak to cítíte vy? Víma to, Hrgo, ty máš lepší sako než já. No tak vidíte rozdíl, ano. No jak to, ty jak máš se to nějaký díváš? Klasický hry asi. Já mám jiný pocit. Já mám pocit, že vlastně naopak vy herci máte tu výhodu, že jestliže máte to štěstí a vybere si vás dobrý režisér a dá vám hlavní roli, tak vy máte potom hodinu a půl možnost před miliony televizních rozehrát plně své spektrum toho, co umíte. Zatímco já 3 minuty, sice si vyberu písničku, ale 3 minuty a jdu pryč. Ne, my můžeme za 5 minut se spektrálně naprosto před 10 miliony strapnit a ty ukážeš za 3,5 minuty nádherné spektrum. Karle, co budeš zpívat? Tady tu šířku. Já budu zpívat vlastně směs takových starších písniček. Karel je můj, ne tedy náš, jaksi generační zpěvák. My jsme nili při tvých písních Ona se brání, Zrcadlo. Jaké byly ty další, co nám dneska zaspíváš? Nářek převoz. Dneska vám zaspívám, vlastně některé tam budou, ale dneska to bude vlastně takový, budou to vlastně kousky starších kousků. Dobře. Karel Černoch, starší kousky, kousky starších kousků. Se dívám, soudím, že ráno mám, píseň o tváři zpívám a jak se tak dívám, už se nepoznám. Já už 12 dní svůj obraz nevšední sleduju po ránu, stojí to za ránu. Kolik nad linkou být smí, kolik je dětských úst, co
co zamkneš pralinkou, kdo ví. A proč je táto v abecedě před LK? A řekni táto, ale vážně, byla popelka. Proč si dívky rády hrajou na velký a pak pláčou jako malí popelky? Popel krásy, hrášek, touhy není lék, přitom schází jen ten pouhý oříšek. La na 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 na. Než vám klesnou víčka těsně před spaním, uvidíte večernička, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou z kouzelných hromádek, hází lístky pohádek maličkou ručičkou. Méďa, méďa honí v lese vlka zloděje, Míček, Klíček rozbil okno, nic se neděje. Pičák, hup a hop, přijdí loď a barví strop, najedou na útes. Všechno zná, všechno ví, všechno stárně vyřeší chytrý pes, maxi pes. Konec světa zmizel celý a v zámku je klíč. V dálce svítá okno, vítá den. A pak se dveře otevřely a všechno je pryč. Oči pláčí, slzy smáčí, klíč. Řekám ti, řekám ti, řekám ti, dám ti všechno, co můžeš tít. A ráno, a ráno, a ráno, a ráno, pak už zas můžeš jít. Cítím, že moje city se brzy pozmění, nemám dva byty a v tomto pramení. Blázinku děty, jen žádný trápení, čau, oh, čau. Zbylo je moto a dívka zrazená, zrazená proto, že
Tak to byly kousky starých kousků, chvilka vzpomínání, ale my musíme dál, budeme inovovat. Inovace. Inovace je slovo velice frekventované, moderní, hodící se spíš do sféry ekonomiky a trhu, ale můžeme ho, jak za chvilku uvidíte, použít i v oblasti populární hudby. Ona totiž existuje jedna velice stará a známá písnička z jedné velice staré a známé komedie, kterou u nás, pokud vím, naspívalo několik herců a zpěváků, ale byli to výhradně muži. Dnes budeme v tomto pořadu inovovat v tom smyslu, že ji dnes zaspívají tři ženy. Bude to Jitka Molavcová, Dagmar Patrasová a Jana Paulová. Tři známé zpěvačky. Tři známé herečky, které jsem požádal o to, aby vám neprozrazovali název písně a každá po svém vám trošičku napověděli. Děvčátka, tři, čtyři, do toho teď. V písničce vystupují kromě jiných, ano, i had, čáp a číňan. Číňan. Postava, která v té divadelní hře písničku zpívala, nebyl člověk. Prosím vás, abychom nezabředli. Není to oslí serenáda od Rudolfa Frimla. Ano, dál. Název je jednoslovný a opakuje se v písni dokonce několikrát. Tak co, už vám přihořívá? Ne. Je to písnička o tom, jak jsme vznikli. Jako kdo? Jako všichni. Stvořil Evu a Adama, řek Evě, ať Adama ráda má. Adam řek, co tě to napadá, jí to připadá jak záhada. A tak se obrátila na hada, to, co jí řek had, těžko je děti, za to víme na beton, že chtěla děti. I řek Adam, pojď ven, pro nás už ráj není, nastává den lidského množení, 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 množení. I počat byl Kain a počat byl Abel, a ti pak počali ty, co počali Bábel. I počat byl žebrák, i počat satrapa, a počati i ti, co věří na čápa. Počat Šalamón, co hodlal kvůli dítě, a počat Číňan, co zbouřte zhoukaní tě. Když počlo Rakousko, moc těch se zrodilo, co říkají, to za protektorátu nebylo. Náš národ pak byl rozmnožený zásluhou Oldřicha a Boženy. Od té doby pokračujeme v té snaze, množití se mimo Prahu i v Praze. Jak rozkázal pán, celý svět se množí, lidí plnej krám a každý chce jen zboží. Když válka je napětí, 122 potkají, tak mají děti. Je po válce svých obětí, z každého obětí jsou zas děti. Někdy po jednom, někdy po pěti. Mladí, velký, tlustý, tenký mají děti, manželky, dcery, milenky mají děti, služky, co jim perou plenky mají děti, i princové a sněženky mají děti, Slovani a Taliáni mají děti, ba i vegetariáni mají děti, herci, básníci i blázni mají děti, hosti z Františkových lás mají děti, i ti, co nechtěli děti mají děti, a děti nechtěli děti mají děti. Proto je jen zapotřebí věděti, jací jsme a nikoliv čí jsme děti. Tak proč se má a proč se prá, když každý z nás vážení a milí, doufáme, že i my jsme rozmnožili vaši dobrou náladu, a to nejen díky množení Bártyho Lejna ze hry Divotvorný hrnec, ale i celým programem všech tří uměleckých těles Československé televize. Přejeme vám hezký zbytek večera, děkujeme za pozornost a někdy, když budete chtít, opět naschledanou.